Name's Marcus. Ježiši, já ti na to kašlu. Chci jít dál. Prostě. Tady hele nějaký prachy. Can't hurt to look. Can't hurt to look? Ano, uhadl jsi to. Co to je tady? To je nějaký živák? Asi mrtvák. Jo! To čumíš, co? Ano, tak se mi to líbí. Čup. Tady energičák. Tady to už nepotřebuji. Už se váhu. Děkuji, pane zombíku. Come on, now give me a weapon. Děkuji. Šmej ty nedostal. Ještě to nikdo je. Dělej, já potřebuju to, co máš v sobě. Daj mi to. Uvidíš, co se s tebou stane, vole. Hodně nechtějí vědět. Tak. Bez hlavy už ti je líp, co? Ano, takže 120 metrů, tyhle to tady, no jasně. Jsem to chtěl říct, že tady ještě potkám jako jsem, jo. Tady jsem tady někoho slyšel, ne, dobrý. Když hned je, budem ho ignorovat. Prostě já hraju kooperaci. Tyhle, to se ani nevšiml. Dělej, no a už nemáš hlavičku, kamaráde. Přišel jsi o hlavičku. A ty jsi spadl na zem. Jo, bych si docela... Jak se dělávají ty skilly, to je na mapě, ne? Jo, jasně. Dovedností, skills, počkej. Ne, dobrý. Skilly, charming, počkej, můžu si něco vylepšit tady. Ano. To je taky... A už nemůžu. Tohle už ale drží dlouho, a to se mi líbí. Ale už vlastně nemá tolekou sílu, že jo? Což je pěkně na hovno. Ty krávo, vole. Krávo. Vole, zasraná. Cípni. Tyhle, co ti je? Co ti je? Tyhle, máš nějaký problém, co? Já nevím, tyhle. Ty si vem míč, jestli chceš, ty si kopni. To jako nevydržíš vůbec nic, tak to je. Bych si vzal nový pálka. Proběhnu prostě, seru na mě. Čítej, to můžu vybrat. Co si něco... To něco může být. Lepidlo! Tak lepidlo...
Co s lepidlem, tyhle? To netuším, ale... Možná i se bude hodit, ale... Pochybuju. Ale máme vletět sem a oni mě tady minule zabili, jestli mě zabiju znova. Tak se na to... Ne. Aho, to bylo skoro. Doufám, že sem nepůjdou. Hele, jedna. Anything good in here? Pěkný. Ale tady máme nějaký fakt. Mňátek, nebo co to je, nevím, co to je. Ještě co tady máme zapnout, nebo já nevím. Ne, dobrý. Tak jdem nahoru. Čej? Máme tam ještě něco udělat. Co? Tady ještě? Aha. A teď se asi máme vrátit, jo, vydržet. Je to stejná délka. Kolik je to? Co tady proběhnou ty zombíky? Co to bylo? Oni mají tak hnusný zvuk, ne? Tyhle, proč mám tak nízký FPS, co s tím je, s tím kompem? Tyhle, budu tudy. Nechoď sem! Hlavu, protože tady to je ten sekáček, co mám v ruce. Ten je fakt silný, víš, takže si radši nedovolují příště. Sebráno telefon, ale čemu mi bude telefon? Vlastně, abyste něco řekl, Far Cry 3. Už jsem dohrál celou tu hru, dneska jsem ji dohrál. Jakože... Jo, sedu ti na to. Dobrý, tak. Co chceš, abych ještě dělal, tyve? To já nevím, proč mám teď jenom 40 FPS, ale docela mě to sere. A nazdar. Ty nevidíš, vole. Tady tím. Je tu mojí zbraň. Tuhle mojí zbraň si nedovoluji, krávo. Teď se to docela ani probíhat nechce. Vypadni. Krávo. Prachy. Děkuji. Za chvíli dojde, vole, neserte mi. Prostě mi nechoďte do cesty. No, vole, já... Teď takhle za rohem, ne, schválně, vole, tady je. Lehni! Somebody throw me a weapon. Já to nic nevidím, tak co? No, tohle mi za chvíli dojde. Je to v prdeli. Už to nedává takový damage, tyhle. Prostě, jo. Vypal! Sráči, no, už to šel malo života. Tak si tady vem. Please. Zde. Donest kubratru dejmu. Nah. No. Why?
alkohol, tyhle. Dvakrát alkohol, tyhle. Nebude alkohol. To je možná. Aspoň trochu pomůže. Tak. A zavřu ti dveře, aby ti se nikdo nezabil. A bych potřeboval. Děkuji. Je to osvěžující, vzít si energii, Jackule. Tady mám. Ale na srdce. Toss me a whip. Tebe zabiju. Tebe. Tyhle, ty jsi agresivní, ale fakt, jo. Třeba by to nějaký auto. Ty na to. Budete nějaký namrdlikaný po cestě. Myslím, ježí, no jasně. Budou tady namrdlikaný tyhle ty šmejdi, nic jinýho. To je nějaký blitzer? Dělej, pomoc mi, šmejde, no. Skopej ho. Čau. Co jako, co s tebou dělat, dopa? On se tady přidal pro nějaký hovor. Taky to co tady hrajou skoro sami Američani. Hej, obchod, aušesový. Aušesový, teda. Zdřevělená. Jdem, pojď, dělej. Dej to. Tak a skopej ho. Pěkně. Pěkně, kamo. Bum! Bum! Quick, toss me a weapon. Tak. Jdeme nahoru. Jdem. Se mi drží přímo za prdelí. Where the hell did Chci si něco koupit, ale kolik mám peněz? Oh, mám dost peněz. Takže já si koupím to nejdražší, co tady máš, ty hajzle. To si nemůžu koupit. Rámkové hodinky. Jasně. Já si koupím tohle. Koupíme si to. A už je celý. Co to tady? Co to tady bylo? Co tady mrdlíkal? To je nějaký... Hele, děkuji. Energetický nápoj. Bych potřeboval. Tak. Pojď na tu misi. Děkuji. A já si to teď chci vzít. A moc teču. Armazdaj. Těžká trubka. Opravíme si něco. Že si chci... Ne, chatrný hasák, co taky ne. Je to si chci opravit. Tak a to je všechno, to si opravíme. Tak jdeme dál.
Pojď. Jak si píše do chatu? Ne, to je baterka. Chci nějaký auto, ty kokot. Nemáš, počkej, si vezmu energiák. Tak. Jdeme! Tady není žádný auto. A ty máš sama bího, jo? Mám taky cigán, ne, počkej, ty jsi černej, ty nejsi cigán, tak to tady řešit, jo. Blitzer, co to je za jméno? Čiku, já už nemůžu. Tady, right? Vstupujeme do auta. Díky. Right, tady to se dá, right no. Super. Čekaj, proč mi to nejde? Ty peníze jich potřeboval, no. No, a co ty? Britský gru? Hráči se neprodají. Půjdeš? Asi ne. A už nejsi. Počkej, co? No, máme jít. Benzínka u majáku. Jdu sem. Protection. Pičo. Jestli to nažer. Tady je nějaká benzínka. Budeme potřebovat. Tak. Jsou ty benzínky. Tady to už vybral. Tak co tady to nejde? Kurva. To je blbý. Tady to tady šlo. Jak jsi tam kurva dostal? Dělej. Novle. Aha. Jsi to takhle obešel, jakože. Hop. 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 Oh, what do we got here? What do you got guy here? To se že jsi gay, nebo já nevím. Či tady jsem slyšel nějakýho pičuse? Kde jsi? On se odpojil. Škoda. Musíme tady ještě bejt. Kolik je tady hráčů? Jenom já, jo. To je pěkně blbý. To nejede, protože je tady úplně rozflákaný. A jsem tam našel nějaký boxer, nebo co to tam bylo, nevím. Ahoj.
Můj boxer. Čumíš, co jak je silnej. Kdyby si chtěla můj boxer. Ale nedostaneš ho. Dej ten, ještě žije. Ne, tak ne. Krávo. Zlomenina. Krčního vazu. Zlomenina krčního vazu. Tak makej. Co to jmenuješ? Tady ale... Tyjo, já bych si chtěl koupit nějakou pořádnou zbraň. Prodáme něco. Oušusový obušek. 18. Jáš prdel. No hasák ti nedám, vole. To si tady teď prodám. Tak. Koupit naspět. Vlastně vyseru. Exotický palcát. Docela už si to koupil. Koupíme si to. Co jsi to řekl? Co jsi ty řekl? I wonder how she managed to make it here. Luxarem. Bral. Ne. Čekaj, kde to mám? Co se? Počkej. To je ono, co jsem si koupil. No počkej, já si tady asi odkliknu. Tak. Čili si teda omklikovat, nebo já nevím. Jestli to opravit, to je 200. Slavý boxer, hasák. 42, 24. Tady opravíme si tohle. No. A tady něco. 54. Ale izolační páska, k čemu to bude? Dejte, aha. Tady hele něco. Drát. Co chceš? Teď si vezmu energiák, jestli dovolíš. Vypadni. Nevím, proč ti nemůžu říct, já ti tam řezám do hrdlávny. Ty nic, co? To je ten... Oh, holy shit! Holy já? Já si to taky mám. Pomozte lidem v okolí majáku. You can count on it. If you want to get off this island. Tak... Jo. Ještě komu máme pomoct tady? Já na tebe se teď vykašlu. To nemůžu skočit, jako jo? Komu mám kurva pomoct? Please, just keep looking. Did you find the plane? Proč si tam nejdeš hledat sám? Jo, vlastně pomoct lidem okolí Adjama majáku to vlastně... Aha, já mám pomoct tady těm všem lidem, že jo, asi. Oni se moc nechce. Co ti dá? Získejte 40 zraků na pobřeží. Absolutely. Good. And when the help finally does get here, and we get there... Ježiši. Zapal mi. Zapálím ti cigáru. Asi tak. Vypadni. Nemůžeš se takhle plížit. A proč bych nemohl? Ale já si můžu všechno. No, tady máš Ty. Vlastně
Jasně, já jsem se rozhodl, že možná udělám i gameplay na hru Fear 3, kterou jsem si stál. Krávo. Hej, tady. Hadr. Ten mi bude asi hodně užitečný, hadr. Tak. Telefon. To taky je hodně užitečná. Ten nejlepší je takhle vždycky kopnout. A tady si vem ještě. Tak nějakých 115 metrů nebo kolik to je tady. Tak asi tam doběhnu. Můžeš to přeskočit nějak jako. Run Forest, run, ty vole. Kámo, jenom bych ti doporučil. Nebuď takhle agresivní, jo, příště. Neškodí to. Teda, co ty milu. Škodí to zdraví, kámo. Bum, bum, bum. Penízky. Ano, děkuji. Paní, velice vám děkuji. Jste tak milá, dala jste mi kousek peněz. Já jsem chudý. Já jsem chudý jak hadice. A vy jste mi dala peníze, no vy jste hodná. Já vás mám tak rád. Ježiši, co to tady zase je? Vem. Co pak tady děláš, tyhle? Válíš se tady, vole. No. Bez hlavy se tady ještě válíš, tyhle. Co si představuješ, ty tady? Ještě tady začni fapovat. To je úplně úžasný, co? Kajdem. Jak je to ještě daleko? Či je tohle? Slyším zombíky? Ano, to je dobře. Hele, ono má... Oh, tady někdo má v ruce něco. Ty zombíci už mi i mlátit, jako jo? Tyhle... Fuck! No! Padni. Tyhle, ty... Co je energii? Nemůžu je všechny zabít, to tady zhebnu. Za chvíli tady zhebnu. Což to tak vidí. Ježiš ty. Přenášeč, nebo jak se to tady jmenuješ, co to je za... Dělali na velmi prachy. Ty já nenávidím tenhle zhulený pohled. To je hrozné. Potřebuji nějaký energie, okrem něco tady. Ty padni zhulenče. Ty se toho spustilo asi k ničemu. No, takže jsem si... Plejtval. Ne? Ne. Tady si vem. Co to bylo? Hop! Energetický nápoj. No, I love energetický nápoj. To počkej. Tady to někde je. Ale... Ježiši, chuligán. Pojď!
useful? Dívám. Ty vole, ty šmejde. Co jsi mi teď udělal? Čekaj, já si vezmu. To je takový zmrt, tyhle. Takový zmrt. Já si prdel. No tak to se teda můžu vysrat normálně, ty věci.